Ahoj, téma tohle videa bude autentické svádění. Tohle to je těžký téma, protože vy se tu učíte a získáváte spoustu nových informací, které jsou třeba v kontrastu s tím, čemu jste celý život věřili. A tak se vám to samozřejmě v té hlavě míchá a říkáte si, jako to se mám teda kompletně změnit, nebo si mám změnit jenom trochu, nebo mám změnit jenom určitou část a tak dále a tak dále. Tohle to je náročný. A náročný je to, jakoby, jak si zachovat svoji vlastní tvář, svoji vlastní identitu a zároveň se změnit tak, abyste byli co nejvíc atraktivní pro ty ženský. Respektive, abyste měli úspěch při tom svádění. Uh, ono pak když jste na tomhle kanále, sledujete tyhle videa, tak určitě jste ve stavu, kdy jakoby minimálně chcete si zvýšit tu, ten úspěch u těch žen, protože když byste ho měli enormní, tak byste pravděpodobně na tyhle videa vůbec nekoukali. Z toho plyne to, že vy se trochu změnit musíte, protože v současné době to, co děláte, tak vám u těch žen nefunguje. Prostě nemáte dostatečný počet úspěchů na to, abyste s tím byli spokojení. A když budete opakovat to, co děláte, tak budete dostávat stále stejné výsledky. Definice šílenství je dělat pořád to samé a očekávat jiný výsledek. Tudíž vy se rozhodně změnit musíte. Teď je otázka, jak a nakolik a v čem a tak dále. Autenticita spočívá v tom, že vy jakoby jste stále sami sebou v tom smyslu, že se cítíte autenticky, jakože se cítíte sami sebou, že si na nic nehrajete, že prostě když s tou ženou se bavíte, když ji oslovíte, bavíte se s ní, svádíte ji, prostě smějete se s ní, že jste to jako doopravdy vy, že jste ukotvení v té vaší realitě vlastně a že jako ta autenticita je soulad vlastně toho, jak se cítíte, jak mluvíte, jaký máte jazyk těla, všechno musí být v souladu. V momentě, kdy to v souladu není, tak ta ženská to vycítí a prostě ty vaše výsledky začnou slábnout. Takže jak být autentický? Autentický ve svádění je to, že vy se samozřejmě učíte, učíte se techniky, učíte se zdokonalovat, psychicky se zlepšujete, prostě pracujete na sobě po všech směrech, o kterých si tady říkáme, ale zároveň to přizpůsobujete vaší osobě, vaší identitě, vaší psychice. To znamená, to, co funguje jednomu, druhému bude fungovat méně nebo vůbec. Vy musíte poznat sami sebe: zda jste introvert, extrovert, zda jste rádi středem pozornosti, nebo zda nejste rádi středem pozornosti, zda máte rádi společnost lidí, zda, nebo zda jste rádi sami, zda svádíte rádi sami v klubech na ulici, nebo zda to radši děláte s kámošima ve skupině lidí. Tohle to všechno vy musíte poznat jako jak se dobře cítíte a k tomu přizpůsobit právě všechny tyhle ty techniky a způsoby oslovování a chování k ženám. Prostě pak, když vy se příliš vychýlíte, že ty ženě něco říkáte, ale cítíte se úplně jako napnutý, že jste nervózní, že nejste sami sebou, tak prostě to nebude fungovat tak, jak by mohlo. Veškeré techniky, jako by oslování, hovoru s ženou, to, co jí říkáte a tak dále, prostě musí být v souladu s vaším vnitřním jakoby, přesvědčením i s nějakou jakoby, vnitřní uh, morálkou, nebo prostě se, se vším ohledně vaší osoby, jaký vy jste, tak to musí jít v ruku v ruce s tím, jaký techniky používáte. Prostě taneční hvězda v klubech bude s ženama jednat jinak a oslovovat je jinak než nějaký introvertní analytik nebo introvertní programátor. Takže vycházejte vždycky jakoby ze sebe, co vlastně, jak na tom jste vy, jako, jakou máte psychiku, vy musíte prostě sebe sami jako introspektně proskoumat, co jste záč a následně podle toho zvolit, jakoby si vytáhnout z těch informací, co vám říkám, co je pro vás a co pro vás není. Prostě o to se odvíjí, jako jak si budete říkat o číslo, jak budete s tou ženou vtipkovat, jestli budete mít jako sexuální narážky, nebo na to budete spíš přes sexuální respektive emocionální inteligenci nebo přes inteligenci jako takovou, že ji ochromíte vlastně něčím, co znáte, prostě každý člověk má svůj osobní styl a když jste jakoby sofistikovaný, složitý člověk, tak prostě potřebujete jiný způsob než nějaký fotbalista nebo sportovec nebo boxer, který prostě v té hlavě nemá ani třetinu toho, co v ní máte vy, prostě vždycky je to individuální a nesnažte se používat techniky, či dělat věci, které vám nejsou vlastní, jako při kterých se cítíte opravdu špatně, jakože to prostě, že vám to nejde k srsti. Ono by něco jiného je přinutit se oslovit ženu, samozřejmě to by taky bolí, taky vám to není začátku příjemný, ale to prostě víte, že k tomu se přinutit musíte, nějakým způsobem ji musíte oslovit. To jako by bolí a je to nepříjemný, ale přesto se musíte dostat. Ale když pak jí máte říkat něco, co vám je proti srsti vyloženě, jakože byste jí rádi řekli třeba trošku něco jiného, nebo že jako jinak postupovali, tak vy prostě vybírejte si z těch technik a věcí to, co vám nejvíc sedne. Tady na tom kanálu už máte relativně dost informací a určitě některý z vás vidějí, že máte třeba nedostatky v tomhle, některý zase mají ty nedostatky něčím jiným. Takže vy si prostě vybírejte to, co hlavně poznejte ty vaše nejvíc slabý místa a ty jakoby řešte protože někdo nemá oslovit, nemá problém třeba oslovit ženu, ale už má třeba problém to s ní uzavřít, někdo zase má panickou hrůzu si říct o telefonní číslo a tak dále a tak dále. Takže jakoby to autentické svádění spočívá v tom, že vy si vybíráte techniky, které jakoby sedějí vaší povaze, vašemu charakteru, vašemu psychickému založení introvert versus extrovert a tak dále. Takže poznávejte sami sebe a buďte autentický, buďte sami sebou při svádění žen. Děkuji za pozornost, mějte se hezky ahoj.